řeší. Tak já bych zavolal do kanceláře a řekl, že jsme se zdrželi. Ne, to nebude nutné. No tak ale měli bychom zavolat, ne? Aspoň budou vědět, že já taky nedorazím. Tak bych nevím, jak mám vám poděkovat. A já úplně ztratil, nevám, jak tě... A mohl bych se zeptat, co to je? Na zdraví a na přátelství. Bez závazku. No to si píšel svoje.